Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od Simonky Srdíčkové. Simonka je kočička, která je momentálně v léčbě s horními cestami dýchacími. Vyšly tam 4 různé bakterie, včetně virobakterie jedné. A takže ona inhaluje, tam má přepravečku, kterou dáváme na zem, které ona inhaluje každý den a užívá potřebné léky. Přišla do útulku velmi nemocná a ty horní cesty dýchací se nám nepodařilo vyřešit. Podařilo se nám to zmírnit v průběhu času, ale ne zcela vyřešit. Ale Simonka se drží, je to krásná holka. Teď je změkl trochu bobeček po léci, které užívá, ale musíme to nějakým způsobem vydržet a doufat, že bude všechno v pořádku, protože co se týče inhalací a co se týče léčby, tak jí to pomáhá, zabírá. A jinak tady má krásnou kamarádku, ještě slepou Sabinku, a holky pocházejí z Lounska a přišly velmi, velmi nemocné do útulku, takže ta jejich cestička je taková jakoby divočinka, ale my jsme rádi, že tady máme 2 krásné holky. A nedávno jí bylo sonováno bříško, protože já jsem se polekla, že má velký bříško, no jo, jenomže to bříško bylo napapané, takže nebyla tam žádná tekutinka, nic takového, ale je to felové pozitivní holčička, chronicky nemocná čičinka a samozřejmě vždycky se může zdravíčko zhoupnout na jakoukoliv stranu. Nevím, jestli se mnou bude teďka kamarádit, protože samozřejmě inhalujeme a podáváme léky a já nevím, co všechno, ale je to prima holka, já si myslím, že kamarádit bude nadále, je úžasná, krásná, takže mějte se. Naschledanou, ozveme se zase.